vykonáváte tu souc nad vůdcem bojníků Jánošíkem. A to jsou cítí a spravedliví. Nad obžalovaným Jánošíkem je rozsudek vynesen a bude vykonán. Neodpovídli obžalovaný na otázky, které mu jistě útrpné v dotazování kladeny byly. Jánošíku, přepadal si pány, olupoval je, zámky i dvor vypaloval, drámy věšel a pány zabíjel. Tvoje mlčení jednoznačí. Prozrať jména lidí, kteří ti pomáhali a na trestu se ti uleví. Kdo ti pomáhá? Jménem jeho milosti krále a císaře našeho vyhlašuje se tímto rozsudek nad obžalovaným Jánošíkem. Dopustil se žhářství, krádeží a vraždy. Odsuzuje se trestu smrti, aby se pak tento trest lišil pro výstrahu všech od trestů jiných. Odsuzuje se Jánošík k tomuto trestu. Žijí zašetro na levém boku, na hád, ať je pověšen a po smrti rozprcen. Ordela tě vykonán bez prodlení. Jánošíku, budeš-li se ze svých hřízků a života svého litovat, svatá církev nabízí ti odpuštění. Nelituji a nechci. Zachraň svou duši! Vy jste si mě upekli, tak si mě i sněste.